OK, takže já vás vítám u dalšího dílu z naší epické série Battlefield 3 a tentokrát je to videjko po docela dost dlouhé době, ale myslím si, že dneska to bude stát snad za to, protože mám nový mikrofon, snad jste si toho všimli, protože já nevím, možná to šumělo, možná ne, ale ten mikrofon je teda nový, ještě voní tou novotou a jak říkám, budeme hrát Battlefield 3, což jsme dlouho nehráli a minulý díl byl docela takový odfláknutý, nebo ne odfláknutý, já jsem to jako měl takhle dobře promyšlené, akorát jsem prostě neměl nenahrával jsem prostě mikrofon a zvuk, takže prostě měl jsem smůlu. Ale teďka už mě doufám slyšíte a dlouho nebyly videa kvůli tomu, že prostě jsem měl pořád rodiče doma a já nahrávám jen když rodiče nejsou doma, protože jeden tady má puštěnou telku, máma tam furt něco vaří, nebo tam klepe řízky, nebo prostě pořád něco a to potom to není moc dobré k nahrávání. Akorát se teďka stěhujeme na ten barák, tam budu mít vlastní pokoj, tam si vždycky vylepím cedulku, nenahrávám a když to tam bude prostě, tak mi tam nikdo nepůjde kvůli tomu, že by to rušilo a vám by se to určitě nelíbilo. Už bys to mohl konečně načíst, my samozřejmě známe už ty staré doby, jak jsem to kdysi pořád načítalo a pořád je to tady, pořád se to nezměnilo. Bude to tak už dlouho a ptal jsem se svých kamarádů ve třídě. Oh shit, kde to jsme? Co to je? What? OK, takže to je jasně, co musíme. Hej, co to je? Bom? What the fuck? Ach jo, já nevím. Jsem zase hrál určitě za kamerou a neviděl jsem o tom. Ne, nehrál. Ale tady to mi něco říká. Ale třeba tam musíme jít. Jo, tady to si zapákneme pěkně. Ale tady tě z Ečku, ty hajzle. Ten to dostal jak svině. Ten to dostal. Shit. Tě píchnu, ty hajzle. Tak ne. A tu máš ty sráči. To je lamka. Co to máme? Termoska? Ukradli nám čaj, co budeme dělat? Asi si zachlastáme rum. Jo, to slavíme. Fuck, where aha, to byla nukleární bomba. No, ne. Omega Gamer, oni to zničili. No, tak to je pěkné. Vlastně tady jsem minulý díl skončil, ale pochybuji, že jste se někdo na to koukali kvůli tomu, že to prostě bylo dlouhé a bylo to nezáživné s písničkou a nebylo to komentované. Takže tady máme nějaký hezký tanky, to se určitě hodí. A ty tanky mi připomínají, že nemám ještě hotovou miniaturu. Asi ji nějak rychle spíchnu a půjdu se učit. Tak co, a jak si vlastně užíváte školu? Napište mi do komentářů, jestli vám to jde nebo nejde. Já určitě budu rád za každý komentář. A každou podporu jsem velice rád. Každý like, to určitě jako lajkujte, protože to mám rád. Tak rád, jako, co jsem to řekla jako nějaký uchyl. A to je jedno. No a prostě tak. A tady zase máme nějakou scénku, který nerozumím, protože to mám v angličtině a jsem taková lamka, která prostě to nemůže dát do češtiny. A nevím, jestli jsem vám už říkal, že jsem se ptal kamarádu, jak dlouho se tahle hra hraje a říkal, že to dohráli do 4 hodin. Ne, mně se mi to říká, že už mi někdo říkal, že ty vole, what the fuck? Co to je? Aha, to je nějaký dinosaurus. Myslím, že to sežere nějaký dinoš, ty vole. Teď je pěkná grafika. Na to, že to nahraju na notebooku, tak je pěkná. To jako musíte uznat. Že jsme jako vytrolili a začali střelit před něj. Mě zajímalo, jak jsem přežil tu atomovku. To jako musím být nějaký Iron Man, ne?
Iron Man teda. OK, ale už bychom mohli dojet. Kde se schoval? Jak se mám schovat, sakra? Jak se chci schovat? On se schoval, šmejt. Aha, tamhle ti také nejsou schovaní. Jo, tak to je asi dobrý. Tak si má být. Tady mají zarostlý, to je. Nevím, možná třeba natočím let's play z Lolka, protože jsem mu teďka docela začal hrát. Já to takhle ovládám, ok. Jo, já ovládám tak to potom jo. B A S. A co jde? Tam nic nepíšou o D. Uí. Jsem nejlepší. Ty vole, what the fuck? Už mohli si zahrát Need for Speed. Need for Speed tankujeme. Oh shit. To musíme střílet. Jsem nejlepší. Střílím jak svině. Oh shit, what the fuck is that? Tak pojď ty kundo. Tak pojď ne, ty srabe. A máš to, oh shit, černej, oh jo, je to. Kam mám jít? Tak trochu nevím. Hej, kam mám jít? Musím si všechny vyzabíjet, no dobře. Tak pojď ty hajzle. Jeden. Druhý dole. Oh shit. Tak. Sakra, jsem se nějak netrefil. Dobrý, tak jsme sundali krásně. A vůbec nevím, kam mám jet. Asi tam. Tak mám jít? Co to je? Jak se zapíná termón? Jo, takhle. Vidíte, jak už se vyznám? Jak už jsem profesionální? Jsem profesionál. Ne, to dobře nejsem, ale to nevadí, to nikomu neříkejte. Tyhle, kam mám jít? No, tam. Pojď ty hajzle. Ty vole, oni mě zabíjejí snad, ne? Jak neví. Jeb. Taká jeba. Bam. Ty vole, tak vámka. Bum. A bum. Cože? Jsi nějaký moc nabůchanej, ne, ty vole? Šťavku? Ty hajzle, vole, počkej. No a máš to. Co si děláš prdel, ne? Či seru. Lagísek. Jsem nějak lagískuje. Ale to není možné. Jsem přece nejlepší. Co to je? Aha. No a co jako mám tady sledovat? Kolik si tady hrajete, nebo co? Tak to je pěkné. Co je? Já zase nevím, ty vole.
No dobře, řekněme, že tady jsme úplně na to. Jaká základna? Nejspíš. Máš pěknou helmu, víš to? Oh je. Teď hrajeme Battlefield, takže jsme nejlepší. Na ně. Chtěl bych nějakou hru, kterou bych hrál, ještě nějakou bych natáčel. Možná budu natáčet, co to je? Možná budu natáčet s kamarádem, jestli se mu teda povede ani slova čarovný Minecraft. Udělám server a prostě budeme šlapat Minecraft, ale čarovný. Já obyčejný Minecraft nepreferuju jenom u let's playerů kvůli tomu, že prostě mě to nebaví ten samotný, jen když to dělá někdo za mě. Takže se třeba koukám na Minecraftáka, který teďka nevydal asi 2 měsíce videa, ale to vůbec nevadí. To je prostě cool nevydávat videjka, protože prostě tak. A já tady nikoho nebudu zabíjet, protože jsem mírumilovný člověk a tady tento schytá čurák. Tak pojď ty kundo. Tady to někde nedal. Posundal jak nic, ty vole. What the fuck? Nějaký psklej, ne? Zapnu termálek, pěkně, takhle no. Je. Pojď termálek. Ty nějak moc vydrží, ne? To je nějaký buk, ty vole. Aha, on je rozbitej. Tak ty vole, jak v tom má člověk vyznat? Je. Aha. A až neřeším, já se tady prostě takhle krásně jezdím, boom. What the fuck? Saving, tak to jo. Já vím, že říkám úplně zbytečně what the fuck, ale jako vím, co to znamená, nemusíte se bát, že jsem úplně nějaký noob, ale prostě, já nevím, já to pořád říkám. Stejně jako say what? A nebo takovýho. Ale to vás asi tolik nezajímá kvůli tomu, že tady toho čuráka zničím. Tak ne. Ty takový tankový díly mě nebaví. Ach jo. A to nevadí. Co máme zítra? Zítra máme... Zítra myslím, že nemáme od... Ty vole, debile. Bacha na cestu. Já tady mám totiž nad sebou rozvrh. Zítra nemáme odpoledku, takže by mohl být další let's play. Takže asi bude. Protože prostě bude. A jestli se tomu někomu nelíbí, ať mi klobouk políbí. Kam mám jet? Já mám takhle nasejmout. Bum. Tady jsou 3 už, jo. Sakra. Ty vás drhej. Ale střelte si do něj, ty vole. Proč mám warding? What the fuck? L-shifting? OK. Proč ne? Už by to mohlo takhle blikat, už mě to zase sere. Fuck you. Ty vole, ty čupko. Tě zničím jak nic, ty vole. Co si děláš prdel, jsi nějaký nesmrtelný, ne? Fuck. Bum. Víte, jak je ničím úplně ani neví. Tak neví, ty vole. Bum. Bum. Tak nic. Ale to víš, jo. Jdeme do nich, i když jsme nechtěli.
Oh je. Jsem nejlepší z nejlepších. Pojď. To je čupka, tyhle, to vydrží jak moje prdel. Ještě tamhle to asi mám. Tyhle, co jsem to přepnul. To je nějaký kanon, ty vole. Žádný skurvený kuličky, ty vole. Ty vole, já si to chci přepnout. Se posral z takových sraček, ty vole. Jo, ne, není to učený. Ty vole, to je jak Airsoft do hajzlu. Airsoftkou by to bylo lepší. Ty vole, já chci ten, no, tak to prostě vyklíme takhle. A na vás vy čupky. Lubka čupka. Tohle je luboš, ty vole. To je takový Airsoft, ty vole, tady s nima hraju. Aha, já mám vyzabíjet tady ty čulíny. Tak to schytá do hlavy. Sere ta čupka. Mě to schytá. Počkej, sniper. Sniper elite. On to vydrží. Až do toho. Konečně. No. Já tak zbytečně prodlužuju díl. Ty vole, jich ještě. Aha, to je až tamhle. No to je jedno. Fuj. Já bych pro vás strašně rád natočil nějakou dobrou hru, ale vůbec by mě nenapadá co. Takže když tak mi napište do komentářů, co chcete, abych natáčel, kvůli tomu, že já prostě nevím. I když vím, jo vím, no já vím, Prototype 1, protože to je tak strašně luxusní hra, že to ani není možný, takže já si ji stáhnu. Samozřejmě, no stáhnu, nevím. Ale jo, asi jo. I když. Já se tam někoho ve třídě, že jestli to nemá jakoby originál, i když mě to přijde úplně stejný, já nesnáším ty prostě, co si neumějí stáhnout nějakou hru, nebo jakoby, jasný, že jo, oni si s tím dají práci a musí to zaplatit za to, jako, že jo, ale samozřejmě, když si něco chcete, prostě mně to přijde třeba, když si někdo šetří na Assassin's Creed 3 a nikdy v životě si tam nezahraje na tom ten multiplayer, k čemu mu to je? Zaplatí za to 1000 a já když si to stáhnu, tak mám z toho prostě úplně stejný pocit. Jo? Prostě můžu si to stáhnout kolikrát chci a nic za to nezaplatím, maximálně tak za internet, jo, a to je všechno. To prostě, ach jo. Bum. No, takže tak. Takhle si tady, tak si to štrádujeme potom. Na nějaký silnici, já se omlouvám, že jsem měl zaplay ten. To noční vidění, nebo co to je. A doufám, že se vám líbí moje intro, protože, moje intro nové, nebo už je celkem staré, akorát jsem ho ještě nezakombinoval do mého videa, kvůli tomu, že je takové prostě luxusní. Konečně jdeme hrát, jsme nejlepší, ty vole, úplně OP. Dáme si pentakill.
Tady se hraje vyloženě Airsoft. Skáču si jak v Minecraftu. Ču, kámo. Konečně hrajeme ten starý, pravý, dobrý Battlefield. A už bych chtěl střílet. No jasně, vyfakuj si co chceš, proč ne? Ty vole, nebreč. Jsi nějaký dědek, ne? Vypadáš tak. Ty vole, už domluv, já na to nemám čas celý. Celý den na to nemám čas, kámo. Ti pravdu řekl, musíme si zahrát na Battloš, tak byl úplně nejvíc ty vole skilly. Aha, to byl asi, jo, no, to byl člověk. Teďka uvidíte z moje ty vole super skilly, úplně OP jak svině. Se mě posedete. Ne, tak dobře, já nebudu tak zprostej. Se mě budete vylučovat takové horšího vínka. Ječko. Kam mám jít? O, zdroje jak svině. Kličku jako zajíc, kličku jako zajíc. Tak ne. Dneska jsme si na chemii pouštěli písničky, to bylo docela OP. Bum. Aha. Tak to je jiná bomba. To jsme jako dali aspoň takový 10 pentakilů, protože já jsem lolkař jak svině, mám 8 level, bacha na mě hraju na Eastu, takže jako kdo bude chtít si se mnou zahrát lolko, tak mu nedoporučuju, protože to lámím jako svině. Ale už umím třeba říkat pušnout turetu, pak když na konci hry už umím říct i teda GG, jako to jsem prostě jako úplně největší machr na tohle. Tak ukaž ty čupko, kde seš? Sakra. Tady na to je strašně malý ten hýbání myšky. Takže vřele nedoporučuji. Co ty kundo? Jsou. Jedeme? Teď se to saveuje, teď to bude nějaký špatný. Ty vole, tak jedeme nebo ne? Já jsem nejlepší, já jsem ho úplně zničil, ty vole, vidíte, jak padá k zemi. Jsem nejlepší. Co jí zkoušíš, ty motherfucker? Jo, RPGčko na mě. Zkoušíš, ty vole. Nějaký auto tady jezdí, ty vůbec neřeší, že tady prostě je válka. Úplně OP, ty vole. Ale znič to auto. No, takhle se mi to líbí. Tak to se mi to líbí. To mají zase náma nějaký problémy, tyhle tady nějaký čurák běží. Tyhle bych ho zabíjel. Sadím, že to spadne tady ty blbosti. Tady to videjko možná vydám až zítra kvůli tomu, že to bude dlouhý a nevím, ono se to bude dělat prostě dlouho a mně se to nelíbí. No, víte, jak jsem si poradil. Znám z GTAčka. Mě zajímalo, od kolika jste měli počítače. Protože já jsem měl asi od 3. třídy, ale to byla taková, s tom chodil jen jako na YouTube a to jsem ani nevěděl, jak se to dělá. Tak my tady zničíme krásnou reklamu a ty tady mají furt stejný auta. Aha, tak už vím, co dělají ty auta. Oni jsou strašně neprofesionální a mají na sobě bomby. Tak to jo. Tak to potom jo. Ty seš co? Ty
jsi nějaký hodnej pán. Ale tam je nějaký sniper, no? Ale tamhle něco na hničení. Rychle. Ne, ty čupko jedna! Jo, dobře. Jsem úplně upí. Ach jo. To jsou nějaký kuličky, ne? Airsoft, jo, tady hraje. Oh shit, dělej, znič, toho čupka. Čupka z lupka. Oh je. Jsem trošku kouří ze zásobníku. Ale ze zásobníku. Jak se protáčí ty náboje v tom zásobníku, když střílím. Oh, co je to tamhle za čupky? Tyva, taky hraju nějaký airsoft. Kdo se díváte na ten díl a třeba když vám bude babička říkat, že tam má bordel jako v tanku, tak jí řekněte, že jste teďka viděli celý půlhodinový díl v tanku, nebo kolik to bude mít minut, nevím. A řekněte, že tam mají celkem čisto. Jako já uznám, že jo? Ale tak, jako já jsem to vychytal, ty dokonce tak její rady dávám až nakonec, no. Tak to je prostě OP, já jsem nejlepší, nekecám a doufám, že se vám tohle videjko líbilo, doufám, že jste se na to koukli až do konce, protože já jsem za to strašně vděčný a lajkujte, odebírejte, komentujte a zatím čau. Ne, počkej, čau.